to zkouším, takže se můžete zasnout. Přicházím z velmi dobré rodiny a hodiny. Vzpomínám na časy, kdy jsem školou povinný. Moje máma mi posílá lásku a svačiny. Mými učení zuby potřebujou hodně sloviny. Vychovávat děti v téhle době není laciný. Běhám po lese jak indián, jsem jediný. Od malička nesnáším poslouchat pokyny. Miluji záporný hrdiny, nesnáším režimy. Z líny a špíny stáváme ploš. Si srdce předlož. Grafiku to potom všechno rychle smetlo. Zpívat musím na plno, jinak to nešlo. Maluju barevný oblaka na metro. Byl jsem král, dneska je to retro. Furt mě to bavilo, furt se to vleklo. Pak přichází rap, rapem přišlo peklo. Rap je náš. Jdeme nahoru, za všechno může čas. Enerský DZ a PSH. Z www, Kolča Praha. Eastside Tunia, všeho repu seka absolvuju studia. Mám svýho genia, vědí to i rádia. Máme svý povia, hecujem do maxima. Chodil jsem na koncerty, dobíjet energii. Já jsem prefery a určoval jsem stejky. Na zpávce nažila ve svý harmonii, ale později zkla se na to. Prdele, ty vole.